Here we go. Jaké jsou pocity po show? Bylo to úžasný. Já vůbec nemám slov. Já se cítím, jak kdyby moje duše opustila tělo. Nečakal som, že to bude takto intenzívne, ale Totálně nadržený. Já jsem nadšená, jako sestava těch Queens byla úplně dokonalá. Člověk se pořád měl na co těšit, byl plný očekávání, nedočkavý, co ještě přijde, jo. To bylo úžasné na tom, no. Nenudila jsem se, rozhodně ne. Já jsem hrozně rád, že jsem tady mohl být. Jako fakt to bylo nádherný. Budu mít, že Vojta měl sukni, která měla 80 000 metrů krychlových. Plně jsem zamačkla slzu, bylo to úžasné. Moje nejoblíbenější část show je, když jsme tady sami. A děláme si to sami pro sebe, tu show.